Čau lidi, vítám u dnešního videa, tady je Sadamem. Čau. A poprvé se jdeme zahrát hru Akinator, že tu je máme na čtení. A budeme hledat Hulka. No. Takže Upozorňujeme, nevím moc anglicky, takže když tam bude nějaká chybička, tak se vám omlouvám už napřed. takže jdeme na to. Is your character a YouTuber? No. Jenom hledáme koho? Hulka. No tak tomu není. To je takový student. počkej. To je student, chápeš to? Není student. Ne, to je starý člověk, tomu je 30 něco, ne? No hele, they don't know. No to Nevíme. neexistuje. No. Fish. Fight, jo, bude. Jo? Jo, to je vlastně. Nepoužívá pistole. No, nepoužívá zbraně. Má vlasy. Má. Nepoužívá meče. Videogame, jo. Jo. Tyhle jášnou. Je zlý. No tak jak se to vezme? Correct. Videogame, yes. No. Jestli je to přátelský. Fejmu. No. Tak nejíme. Jsme blbí. Ne. Body. So for many can generate poison on her body. Ne. So hard to stand. Má 2 nohy. Jasně, stojí na dvou na Není to Pokémon. Legend game. League of Legends se hrá to je lolko. Character bad. No tak jak se to vezme, že jo? A co? Jestli je zlý. No tak na půl. Spíš ne. Ne. No problém vlastně s těma, že jo. Ne. Není to zvíře. Ne. Počkej, No tak jako... není to zvíře. Jako je to takový. No tak ale on pochází z ropuchy. A byl přeci na tom testu. No tak jako jo. No tak dej pro pobly. No hele, ale... Character small. Hele, já jenom podotknu jedno, že ten týpek byl ještě před chvilkou dost naštvaný. Takže podle mě jsme vybrali celkem dobrou osobnost. A mohli bychom vyhrát. No tak to ještě. Není malý. Je hodně velký. Online game. Není. Je. Kámo to. Avengers je online game. No tak OK. Yes, je OK. From Dota. To není z Doty. Takže ne. No. Like the horse. Není to cool. Má rád jízdu na koni. Představte si Hulka na koni. Není. Black. Ne. Ne. Movie. Je ve filmu? Pozor, ale já myslím, že už by to mohl vědět. Character have an animal head. Nemá ani. Jo! Kámo, už. Hele, má, ale už se blíží. už trošičku. Neví. Cože? Tato osoba není pro děti. To je debil, ty vole, play. Co děláš? Kámo, tady od znova. No to je No, to je jedno. Takže první kolo. Frankensteina, že jo? Neuhod. A my zůstaneme u zelených obludek. A tentokrát dáme Frankensteina. Je z YouTube. Kterýho se můžete všimnout tam na poličce. Je z YouTube. Přece jako filmy a tak. Není z YouTube. Není známý YouTube. Playing video games on YouTube, víš, on nehraje jakože videohry na YouTube. 30 years old. Ježiš, to je starý, není, vole. Je starý, vole. A Bůh ví, kolik mu je.
Není to YouTuber. Není to z YouTube, je famózní, on není famózní, je to prostě obluda. Akinator Rich. Ne, není z Akinátora. Ne. Nemá ten jeho výraz. Takže ne. Ještě my tomu můžeme hrát na klávesnici, ty máme teďka na bez klávesnice. No. Není to zvíře. No tak. Není to zvíře. Prosím. Není to reální osoba. Má 2 nohy. Má 2 nohy, je když Bůh ví. Ježiš, ty jsi vzal mnou. Ne? Jo, no jo. Takže jo. Není to holka. Když Frankensteinka by se hodila. Ne, není to Japonec. Japonec nakonec. Je z videohry. Není z videohry. Je. Zaký. No tak ne, no. On není prostě z videohry jenom. Je z TV. No tak to je nějaký televizní série. Cartoon. From a cartoon. No tak jakože je v hodně filmech malovaných. Takže jakože jo. Víč. jestli žije s tvojí mámou. Ne. Ne s naší mámou takhle. Má vlasy. Má vlasy, když ne svoje. Nemá čepici. Jo, já jsem se až to je had. Does your heart have special powers? To je debil. Má speciální sílu. Ne, jenom, že jsem při probuzení mrtvý, to není moc speciální síla, takže ne. Probouze mrtvý. Robin. Ne. Oni nás se vpadají. Nedělá pranky. To je debil. Does your heart have... Ne. Nemá ani bratra, ani sestru. Jo, mám. Má. Ne. Sword, nemá sword. Ne, není mu 15. Je úplně vedle. Říkám, mám nějaký dobrý osoby. Dan. Ne. Nemá zbraně, jež. Chris McLean. Náš jo. Ne. Vůbec nevím, od co ho go. No. Tak zatím jakože... No. No. Tohle by bylo z prvního dílu Akinátora všechno. A my teda ještě možná budeme pokračovat. Nevím, jestli tam byl. Já se vám kouknu, co tam je všechno za jména. Chris McLean, to teda byl nakonec. Ramirez, Robin. Hej, to nestíhám, nech mi to. Tak. Takže je to Robin, Devon Schmidt, nějaký Phineas a Ferb, Steve Universe. Phineas a Ferb? Nějaký Phineas a Ferb. Steve Universe, Marshall Lee, Motu nějaký, Robbie, Ellie Shane, Tarzan. Carsey Jones, Muscleman, Dan versus Shakes, Helia, Duncan, Lars, Steven Universe, Tarzan, Není tady. Roy Harper, Ten Strange. No, Tak to je... Kámo, my jsme porazili Akinátora. Jo. Ještě mu napíšem, že to byl Já to musíš takhle. Frankenstein. No, tak to napiš. Počkej, ty nepíšeš. Ježiši, já to neumím psát anglicky, je to jedno. Tak mi napiš. Tohle, Franken. počkej, ne, dobrý. Tome? No. Tak tohle by byl konec tohoto videa. Doufám, že se vám naše video líbilo a co? A Čau. čus lidi.